jajecník, tradiční říčanský šlapaček. A já už se těším, protože uvidíme úplné umělce na koukole. Ale můžu říct, prosím, všechno. Tak řekni. Dobře. Takže dneska to bude závod v pantreku, v triálu a taky to bude disciplína bolho. Takže takový králičísko. No, tak jdeme na to. Říčanské šlapačky jako obvykle přilákaly milovníky cyklistiky všech věkových kategorií. A to i přes silný déšť, který den před závodem doslova vyplavil pantrekovou závodní trať. Hodně se těším. A co všechno pojede? Teď předtím jsem měl závody na rovince a teď pojedu pantrek. Moc se těším. Protože jsem na žádných závodech zatím nebyla, tak jsem zvědavá, jak to dopadne. Triál, tam jsem byl v druhej o jeden bod a celkově dobrý. Právě kvůli rozmohlé trati se na poslední chvíli mění i podmínky pantrekového závodu. Místo obvyklých dvou kvalifikačních kol, ze kterých postupují nejlepší do finálového, jedou dnes závodníci pouze jedno kolo. Takže je to všechno nebo nic. Jak jsem zvyklý na ty dvě kola, když to pokazím, tak prostě to nejdu dál. Jaká je ta trať? Jak se ti na ní jezdí? Je dobrá, ale to okrov včera to bylo hodně. Takže nevím, jak se to jede na tomhle. Na trať právě vyjíždí Matěj Hlouk, závodník s číslem 121 je horkým favoritem na vítězství. A trať zvládá naprosto suverénně v krásném čase 30,88. Matěj, to byl fantastický čas 30,88. Jsi spokojený? Já jsem spokojený, já jsem nejlepší čas zatím. 3, 2, 1, start! Jediným, kdo by mohl dnes Matějovo prvenství zpochybnit, je Tobiáš Dolák. Tobiáš jde s číslem 525 a za sebou má dneska už úspěšný triálový závod. A vypadá, že to bude velmi těsné. Tobiáš je v cíli a jeho čas je 30,62 setin. Takže o pouhých 26 setin rychlejší než Matěj Hlouk. Tobiáš, jsi absolutní vítěz, jak jsi spokojený? Jsem spokojený až na jednu zatáčku, tam jsem omylem trošku drbnul do brzy, takže mi to přibrzilo, že to mohlo být rychlejší. Vítěz pantrekové věkové kategorie 11 až 13 známe, ale šlapačkový den je opravdu nešlapaný, tak je normální. Na říčanských šlapačkách nesmí chybět pokus o rekord, a to v tradičním přeskoku z nižší překážky na vyšší překážku, samozřejmě na kole. Rekordmanem a takovou laťkou pro všechny zúčastněné je určitě Vlasta Kabeláč Čiháček. No, tak já ten rekord držím už asi 15 let. A zatím se to nevypadá, že byl někdo překonal úplně rychle. Myslím si ale, že kluci jsou jako nabití, takže náhoda to může dát, ale bohužel si myslím, že teď jsou všichni hodně unavení. Takže to bude spíš prohlídat. Nakonec to ale na velkou únavu nevypadalo. Borci zkoušeli svoje schopnosti až do poslední chvíle. Držitel dosavadního rekordu ale poražen nebyl. A laťka, nebo spíše stuha, se po každém pokusu zvyšuje. Bunnyhop nakonec nejlépe vyšel Lukáši Valnému. O stříbro rozšířil svou dnešní sbírku medailí Tobiáš Dolák. Třetí v disciplíně Bunnyhop skončil Matouš Bunny. Závodím 6 let. Za sebou mám několik třetích, druhých míst a myslím, že dvě první místa v triale. A pár
prvních a druhých míst právě na tom tracku. Já na kole vlastně dělám všechno, co jde. Skáču přes kameny, skáču na miniarek skokách, na asfaltových fakttrackách a se skáču v různých věci v bikeparku a jezdím trajlanovkou nahoru. Asi ve třetí nebo ve druhé třídě tak nám přijel na exhibici vlastně kapela Štináček a ukázal mi to a pak se mi to začalo líbit. A to týkoli bylo vidět, že jaký čeště prdlo a že uvidíme, co s ním bude, čo do všeho, ale časem se nějak vyprofiloval, že to vypadá, že jako dokáže kombinovat ty disciplíny, což já jsem si dřív osobně nemyslel, že je možný. Tobiášovi to šlo vždycky dobře, vždycky u něčeho zůstal, dokud se mu to nepovedlo. Moje silná stránka je třeba sjíždění v bike parku na kole, alebo ten trail, to mě hodně baví. Tak je to o tom, že sám jde na to kolo, není nucený rodičema, vezme ho a jde trénovat. V trail je hlavně důležitá rovnováha, hodně pro rovnováhu, to je základ všeho. Popa v trailu je klíčový mít hlavně fyzičku. Trénu na kole dvakrát nebo třikrát v měry. Tobiáš je většinou v závodech lepší, než já vyhrávám, ale snažím se rovnou hned. Kdybych se chtěl dostat na mistrovství světa v triale, tak by bylo hlavní ty ostatní kola odložit a naplno se věnovat tomu triálu. Popsal bych sám sebe, že jsem velmi hrozně hlasitý, ale když třeba chci něco zajet, ale mě je to naštve, tak prostě od toho neodejdu, dokud to nezajet. Je tvrdohlavej, je to velký extrovert, asi proto i šel na ty kola, protože je to individualista. Ano, byl jakoby na špičce absolutní, tak se musí naučit soustředit. Chtěl bych se dostat na mistrovství světa v triale. Dobrý hlavák, hezky.